Ešte by som vás chcel poprosiť, keď sa vám ten obsah páči, tak dajte odber. Pomôžete mi tak na ceste k 100 000 odberateľom, čo je Silver Button, čiže môj sen. Dík moc. Takže ideme, sme v Prahe a ideme tuto na komín. A mám tu takéto adventure. A už sme skoro tu. Trošku pridáš, však ideš pomaly. Ideme na to, jú! Hello, zdravím Praha. Vyzeráš jak... Jaké by zhorina našiel robiť také horolezestvo s tým. Čo ty bych udelal? Vlastne my to ideme robiť. Mám tady vedle sebe Petera. Petera. Ze Slovenska, hosta tady u nás. A Peter dělá pro zážitkovou agenturu Slovenský blud? Blud. Tak sa volá SROčka, Slovenský blud. A mne napadlo, že by som si tě mohl zít na nejaký výhled na Prahu. No len kde? Hele, a to třeba tu? No, to vyzerá cool. Tak hele, když se podívám, tak žádný zákaz tady není. Takže můžeme. Blud. Než šmikneš. Pozor na optické káble. Myslím, že nepolezou dlouho. No, máme tu SBS-ka. Vľavo. Na komín. Hore. Hneď sa vrátime. Ja ti říkám, vole, volám policajti. Bazej dolu a okamžite. Ale chlapi, čo je ti, vole? No my sme videli, že tam nejaký blázni lezou, tak koukáme. Jo, vy ste to videli. Takže hele, jdu volať policajti, jo. S čím sme rátali? My to natáčíme, my jsme šli kolem a viděli jsme to. Kolem vás to něco stát, nebo jsme nás asi ne, když jsme normálně kolem jdoucí, ale tak v pohodě. Jste přišli spolu a vy se neznáte. Šli jsme za nima, ano. Prosím. Šli jsme za nima, ano, to nemůžeme jako chodit za nima. Poprosili nás, jestli budeme točit, tak točíme, no. Trošku oddych, nemůžem naraz. Nebolí ruce. Neponahlaj sa tak. Ono už volá Benga. A jdeme dál? Jasné. Vlajky sú dneska priorita. Dobre, Benga máme zaobstarané. Ty už sú na ceste. Na stage oddych. No tak robí svoju prácu. Hezký výhled začína už. Kámo, to je hezky. Počuj, už keď sme tu, už sa nezastavovať už. Akože tak myslím, že už neotočíme to. Chápeš? Zamčený? Ne, ono to zvykne býva zatvorené. To bude v prdeli, keď to je zamčený. Počkej. To je jasný. Mám celkem dojebané ruky. Podrž mi to, že mi to jebne na hlavu. Fú, ty vole. Ale ideš jak pila. Dobre. Konec. Čo? Zedlovky boli. No, uvidíme, za dlho dojdu Benga. Koľko minút tomu dávaš, 5? 3. Ty vole, tá Praha je obrovská. Kámo. Fú, ale hore musíme aj mi oddych. Na tej stage. Teraz pomalé tempo, hej, nejdeme to peckovať. Jo. Kámo, toto je čo? To je nejaký fotosenzor, alebo čo? Ty vole.
To je mesto obrovské. Dobre, chce to jeden hroznový cukor. Alebo aj dve. Už jedol. Už jedol. Kde sú? Už idú, už idú. Ty vole. Už idú. Počuješ ich? Jo. Ale už sme skoro hore. Myslíš, že to idú po nás? To je jasný. Už jedou, přátelé, dvoje auta policejní. Na každýho jedno. No jo, to jdu sem. Pojď hore, pojď hore. Aby jsme stihli výjsť. Bolí ruce. Jak to peckujou. Až jim to tam driftovalo. Pojď rýchlo, lebo potom budeme mať neuposluchnutie verejného činiteľa prišité. Kolik dokonce? 15 metrov. No je v pohode. Dobre, poď. Pomaly, ale iste. Okay. Ide ďalšia hliadka. Dobrý den. Tak, to máte u sebe? Ne. Takže nadechujete? Jo, jasný. Ale počkejte, proč my? My jsme tady natáčíme nějaký blázny, co lezou nahoru. To jako... Jste s nima, ne? Ne, to zase právě to i pán říkal, ale říkám, my nám řekli, ať natáčíme, když tak, ale... Že... Tak my... Jako to... Jenom abyste... Vy nejste s nima, jo? Ne, ne, ne. Tak aspoň jste světkové události. Zmysleli. Někdo z vás volal policii, nebo ne? Ne, tamhle pán, ten, co jde tamhle. Dobře. Tak jo. Tak jo, jsme v Prahe. Tam jsou jedny benga. Tam jsou druhý benga. A tu je Praha. A tu je Michalovič. Zakývej, hochu, vlastně ty ještě lezeš. No jak, vládzeš? Čauko. Čauko, čauko. Už jdu další, už třetí, bože. Toto zavři, zavři, zkus zavřít ten kopl. Zavřem, aby se nikomu nic nestalo? Ano. Jak to, že to nejde zavřít? Aha, to je bugnuté. Tady bude probíhat policejní záprov. Mm-hmm. Případně tamhle dolů úplně za tenhle ten objekt. Ale už třetí, pod námi jsou třetí. Vidíš? Už je čtvrté. Tam je to velké. Ale dodávka, zásahovka. Jsem ti říkal, že tady to není jen tak. Ještě vrtulník tu přijde za chvilku, kámo. Jdeme hore, ne? Vlasi už ten kus. Pojď. Smažou asi. Ale no. Dost ledné. Pozor na droty. Kamo to fakt zase? Pojď hore. Ty vole. Však oni tu přišli jak supy. Kamo, to koľko ich tu je už? Do prdele.
Myslíš, že nám zmažou záběry? Tady u nás to tak chodí, bráško. Do prdele, pozor. Jsme tu? Jsme tu? Len hrozně fuka, to je zlé, lebo hore sa bude zlé pracovať s tým pádom. Ja dúfam, že neprídu hasiči a všetci. Kým tu není vrtulník, tak fajn. Na čo tu idú všetci? Však stačí jedno. Nie, oni rovno prišli s 10 autami. Ujdu k našim oktávkám. A kam dáme ty vlajky? Úplne hore. OK. Idem skúsiť, či sa bieš zatím na horu. Idem skúsiť, či je to možné. Keď veľmi fúka, ruší sa plán. Jo. Áno. Na reprak. Ja chcem počuť. Jo, kúkam, že jede asi 5. auto už. Hej, to je a zase. Sú nasraný. Ty kokos. Nechápu, že jede 5 aut na 2 kluky, co lezú na komíku, vole. A ešte jedna zásahovka. Jede v hasiče, víš, aby ne... No, dyťo, v krátku. Aj natáčejte, co to bude. No, uvidíš podle si, tu a ten. No, vidí. Fúha, Michadlo je dobré. Tak jo, hochu, ja som tady. Vyzerá to celkom fajn, len ten vietor takedy fúka, takedy nie. Tak skús podať vlajku, no. Cože? Jdu na to. No ja to skúsim dať na ten bleskáč, aj keď to není úplne ideálne. Chceš ísť sem ku mne? No, vem si to. Ideš dole? Vem si to nejdřív, jdu k tobě, neboj se, já si tam poradím, jo? Jo. Pre ten pocit. Hlavně na ten větor, třeba dávat pozor. Dobře, jsou tu očka. Opatrně, Peter. Teraz nech mi to nevypadne z ruky. Nesmí, pomaličku, nepospíkej, jo? Jasně. Už mám nějakou tu prax, ten výcvik za sebou. Moc nedotahuj, budeš to tahat dolů tu vlajku, nebo ne? Jo, druhá, správně to máš. Druhá nadol. Kam, vole, fúka riadne. Dole na nás čeká uvítací výbor. Tak zo pár se jich tam zběhlo, no. Hele, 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 hele. Je to tam, bratku. Bratku môj. Česko, Česko, Slovak zavesil v Prahe českú vlajku na komín. Dobre, Slovenska. Slovenska pojde jedno vedľa. Tam ale hodne fúka. Uhuhu. A teraz a aj tu našu. Ty nino, ten nino, para para pa pa pa. What? Pomalu, Peter. Pomalu, Petko. Ale no tak, rozvej sa. Ja mám chladnú hlavu, neboj sa. Pozeraj na nás, všetci. Všetci? Slovensko! Jo, idem na to. Honzo, koukej na to, jak to veje. Ty kokos, kamo selfie tyčka teraz. Ahoj. Československo, proste sme Československo. Od dneska sme znovu Československo. Kamo, už sme Československo nás. Jak fúka vietor tam, čiže dymovnice pôjdu... Podľa vlaje. Tam pôjdu dymovnice. Hošané, ale riadne fúka. Kámo, to vieš, ak ten vyzerá? Ty kokos, to je sila! Počkaj, poď sem. Udelej mi fotku, ja tam jdu. Pozri, tam sú ďalší benga. Už 7 aut prišla, jedna zásahovka. Poďme, zásahovka došla, proste to je v prdeli a ešte sme, nie sme ani v polke akcie. Dobre. Modré, červené RDGčko. Či vlastne červené RDGčko, modré RDGčko a biele RDGčko. A teď, přátelé, odpálíme. Najsilnejšie dymovnice, aké sa dajú zohnať v Československu legálne. Dobre, modrá je ready.
teda červená. Jdeme na to. Jdeme na to, prátěla. Přátelé, jenom vy to asi neuvidíte, počkej, já vám to ukážu, až Peter odjde. Lajočka, nechaj ma, však si Slovensko, já jsem Slovák, nech nerobíš. Tu Česká, najebaj ho. Tu Česká, nie tu Slovenská. Přátelé, jenom abyste viděli, vy to asi v dálce neuvidíte, ale samozřejmě Žižkovská věž a tamhle vzadu vidím dva vrcholky a to je hrad Bezděz u Mácháče. A pak tamhle, když se natočím, tak mezi Peterem a Blajkou je hora Říp, kde vystoupil praotec Čech, přátelé. A nalevo ještě vidím Milešovku, což je nejvyšší hora českého středohoří. Dobré. To spamuje. A tohle je, přátelé, SK Adventures ze Slovenska, který hostoval tady u nás v České republice v Praze na 115-metrovém komínu na Radlický, Praha 5. Nádherný výhled kolem dokola a jelikož dole na nás čeká uvítací výbor, 7 policejních aut na 2 kluky na komíně, tak nejvyšší čas jít dolů. 7 policejních aut, ještě zase houka. A to jsme ještě, musím říct, že jsme vynechali dron, protože strašně fouká. Strašně fouká, ale RDGčka boli bomba, RDGčka boli bomba. Jelikož. Ach jo. Počkej, vám nastavím takto záber a teraz vidíte asi lepšie. Vidíte? Tu pomalu dolu, jo? OK. Ty vole. Dobre. Znovu, jak by som povedal, toto není ideálna pozícia. Trošku som nervózny, ale čo by to človek nedal? OK. Už pomaly? Úplne? Ale ty nevypínaš kameru, keď dojdeme dole, nie? Ja ji nevypnu, ja ji vypnu až doma, bratko. Ste to videli? To robia tie silné antény od vysielačov. Škodiac moc snímaču, pozrite, dám ho tu bližšie. To mobil nemá rád, tak keď ste videli blízko takýchto antén. Blízky priateľi, a teraz chod do ryti. Přátelé, jedno policejní auto, druhý policejní auto a tamhle na parkovišti 4 policejní auta. Teď jenom vidím 2, 4, 6, 8, 10, 12 policajtů. 14 ještě vzadu. Víš čo, zabudli jsme jednu věc. Ale to ještě můžeme tu stihnout, počkej ma. Som slúbil Duklovku, vidím, či ho poznáš. Typek, 620 tisíc odberov má na YouTube, som mu slúbil jednu vec. Takže toto ide do ďalšieho hashtagu. A hoši, musíme vám povedať jednu dôležitú vec. Jasný. Počúvajte teraz počúvajte všetci dobre. Finally. Kľúče. Finally.
klíče. A když děláš takovýho fréra, tak řekni Řehoř. Řehoř. Ne, Řehoř. Řehoř. Ne, Řehoř. Řehoř. Úplně jinak. Ale no. No, zaj na piču. Klíče. Dobrý, tak. Finally klíče. Ne. Tak dojdem. Ale jich tam je. Kamo, to jich je tak veľa, mě se znám. Ale vidíš to jo, takových policajtů, takových aut, kvůli dvou klukám na komíně, ty vole. A pritom já mám 50 kg s topánkami, čo mi chcou prebáhat zrobiť? Šiesti se na mě rozběhnu? No, toto bude ještě zajímavý dneska. Raz, dva, tri, čtyři, pět, šest. Sedem aut, tam ještě jedno. To snad nemyslí vážně. To jak kdyby jsme šli vykradnout banku, tolko jich přišlo. Uvidíme, jako mají radit český policajti. Ale nemám z nich moc dobrý pocit. Kdyby jsme teda skočili padákom a uleteli jim. To jich teda ale je. Mají otevřený dveře od té dodávky, to znamená, že půjdeme do té dodávky. Do dodávky půjdeme, dozadu. Tlamou na zem půjdeme. Ne. Oj. On tak jo. Ale podrž mi to, že mi to na mě čapne. Ale hlavně Petr, až budem dole, nebej drzej. To je jasné. Slušně. To je samozřejmost. Okay. Natáčam. Natáčáš? Natáčam, dobré, jdem na to prvý. Takže uvidíš tím. Uvidíš tím nějak, jdem na zem najprv ustavit. Já doufám, ne? Já půjdu za tebou, ne, neboj se. Víš, proč by mali kněze pachatele taky nezbezpečný? To je jasný. To by bylo bez vizu. No, tady u nás nikdy nevíš. Ale jich tam je riadna banda. Dodávka odišla. Dodávka to vzdala. Už je jich tu iba 5 aut. Iba. Už iba 4 auta. Oni na to kašlu, už idu het, furt ich je menej. Aha, kamera. Potom sa jej nevšimol. Pozri, kamera. Originál. Toto čo je hniezdo? Hniezdo. Pozri, hniezdo tu je. No, už tu ide. Ty vole. Ďalší. Tu sa môžu policajti natáčať? Jo. Takže môžeme hlavne kameru. Jo. Dobre. Ale aby ste rozumeli, na tebe si tady postavíte. Jasné. Jasně. My jsme toho starý na utíkání. No já, ty. Vlastně. Dobrý. Mohl bys vám hodit rupsak? Počkám až to, až slezeš ty a pak já, jo? Hm? Nejdřív jde on a pak jdu já. No ok. Tak, tady se postavte a pojďte stranou. Tak? Kolegové, se pojďte dokladte to dnes. Batelník, zbraně, cokoliv takovýho, ostrý... Vůbec. Nič. Spreje. Nič. Jste ze Slovenska? Ano. Občanský preukaz? Ano. Komu? Co máte za nápady? Na Slovensku nemáte komíny? Máme. Máme dost. Důvod vašeho... Tady toho jednání. Poslouchejte mě. Vy dva se tam byli sami, nikdo další tam není. Ne, sami. Vy dva. Ano. Viděl jsem vlád jednu vlajku, co tam visí ta druhá, co to je? Slovensko, Česko. Slovenská a česká vlajka, nic víc tam není. Vůbec. Jenom tyto ty dvě jste tam nainstalovali, jo? Ano. Uprostřed, když jste se zastavovali, když jste lezli dolů, co jste tam dělali? Pili, přestávky, vodu.
důvod tohohle jednání teda vyvěsit vlajky, jo? Ano. To boli vo farbe vlajky dymovnice, na efekt. Jež to pekne vyzeralo. Zatávam, že ste to umysielali na sociálnych sítě, že? Ne, ešte ne. Zapakujem? Jo. Batohu, zbranie, ostrý předměty, ne. Spreje. Musí sa to vyvíjať. Aby se neřešila ta korona očkování, aby se chvíli řešilo taky něco úplně jiného. A ještě jeden důvod, když to pak zveřejním, tak jenom proto, aby se lidi podívali na dokument Prolomit hranice, naše planeta je věda. Jo, v pohodě. Nebo se podívejte vy, jestli chcete si tam líst. Vidíte, koho to napadlo, co to ukazoval. Mám ukazat? Mám či nemám? Ještě to ukazujeme. Jak to mi potřebuje? Voda, věsta, tyčka. A to je všetko ještě tyčinka dáka. Pouštěl jste nahoře dron? Ne. To jsme, no my jsme chtěli, ale foukal vítr a nechtěli jsme vás tady dlouho nechat. Ještě jenom skrněte to tady kolegům, co jste to vymýšleli. Ať jsem to říkal už, nebo ještě jednou, jo? Nebo na kameru, jo, to chcete, nebo? Jo, takhle, okej. Okay. V pohodě. Nevím, jaký myslíte. Jak vás natáčeli? To nevím, to asi ne. A komu to mám říct, co jsme vyváděli? Vám. Dobrý, šli jsme na komín, protože tady není žádný zákaz vstupu. Nikdo nás nezastavil, není to zabezpečení, což jste asi to, co jste viděli. A lezli jsme tam proto, aby se neřešila korona, očkování. A aby se řešilo něco jiného a aby lidi občas jako trošku odpustili od toho, co tady mají 24 hodin denně. Takže ten kamerový záznam z toho budete dávat na ne? To nevím ještě, ale každopádně nahoře jsme nic nenastrojovali, nic jsme neponičili, poklopy jsme za sebou zavřeli a pánovi bych doporučil revizi na hromosvod. Mám firmu na hromosvody, ale lezu na třikrát tak větší věci. Pokládám, že kamerový záznam máte uložený na flašce. Ne. To se ukládá do kamery. To se ukládá rovnou na iCloud. Jasně, je dost možný, že místní oddělení, který tohle spadá, po vás bude požadovat ten záznam. No, v pohodě, tak se to pak bude řešit. Neděláme to kvůli tomu, aby tam jsme se... Tam spíš o to, aby se zjistilo, aby jsme teďka nemuseli jakoby nahoru nějak se ohrožovat, jestli tam není nic nasprejovaného nebo tak. Tak s tím problém není. To vůbec. V rámci toho bude vyžádání toho kamerového. Není problém. V pohodě. To vás potom to chápu. Oddělení potom možná bude kontaktovat a poučí vás o tom, že to prostě je potřeba vydat. Záležitý jasné, je to pohodička. Ne, to chápu, v pohodě. Vy jste říkali nějakou internetovou stránku. iCloud. Ne, ukládá na iCloud. No to jo, vy jste říkali něco internetovou stránku, ne, že něco dáváte. Ne, já jsem říkal, aby se lidi podívali na to, co jsem já říkal. Jo, takhle. Vaše příjmení? Peter? To je příjmení, jo. Příjmení, to je prezvisko? Ano. A telefonní číslo na vás? +421. A vy? Michalovič Jan, všechno měkký. Pardon. Telefonní číslo? Trvalý bydliště, kde tady bydlíte v Praze? Nebydlí v Praze, nebo mluv ty, teď je to na tebe. Já? Nebydlíte v Praze? Ne, Rožňava, východ Slovenska. Východ Slovenska, abyste tady vylez na komín a dal tam vlajky. No, dajme tomu. Hej. Když mu to dělá 80 tisíc měsíčně, než aby byl někde za 20, to bych to dělal. Takže bydlíte normálně na Slovensku, tady nemáte žádný přechodný bydliště, teď zase pojedete na Slovensku. Ano. Okay. A vy zase máte to sami, jo? Ne. Tak. Trvalý bydliště? A tam teď jste, nebo máte nějaký přechodný? Trvalý, tam jsem. Dobře. Co jste číslo? Vy máte u sebe telefon? Mám. Vy to chcete prozvonit asi, ne? Předpokládám ty čísla. Možte. Takže, my každopádně vám to zakazujeme další vstup na tenhle komín. To znamená, vás to nezakazujeme, vyzývám, abyste se zdrželi už toho opětovního vylezání na ten komín. Jasné. Případně se bude jednat o přístup bez nevyslutí vyzvíření osoby. Ano? Rozumíme. Tak, ještě se vás zeptám. Tím výlezem nahoru. Jste nějakým způsobem zraněný? Vznikla vám nějaká újma na zdraví? Ne, ujma žádný. Ty jo? Nic. Já taky tak, nic. Jste určitě. Vy jste pochopili.
Ano. Ano, tak jo. Mějte se, nashledanou. Vy taky, mějte se. Sorry za to vyrušení, ale... Tak to bohužel je. Zase mám dobré zkušenosti s policajtmi. Tak jo, dobrý. Tak to jsme dali. Jak jsem říkal, přátelé, problém je dlanice, naše planéta je věda a máme to za sebou, no? No, to je rádný kus. A hore na ty vlajky, kámo, pozri se na to. Už za to ruská vlajka z té výzky. A jo. Tak jo, přátelé, máme to za sebou. Tady odjíždí poslední hlídka, jenom bych chtěl teda podotknout, že na to, že tady bylo 7 policejních aut a asi 25 000 policajtů, tak byli naprosto v klidu a úplně v pohodě. Všechno ve své slušnosti. Každopádně ještě tady přišel za náma týpek, který tady stěhoval z nějakou firmu a prý asi 10 lidí tady naproti ve firmě z okna na nás koukalo a čekalo, jestli tady dostaneme klepeta a půjdeme hubou vozem. Takže pro dnešek je to všechno. Toto jsem nečekal, že tak pohodičky nás vybaví. A oproti Slovensku? Je to skoro to isté, na Slovensku tiež sú pohodičke. Čo viete, tie moje videá ste videli, nie sú zlí ani na Slovensku. Len som myslel, že nás zoberú na oddelenie, ale no, vybavili to na mieste. Systém spacáj bol zbytečný, vieš? No. Dobre. Bude to tak. Tak to je von na všechno, přátelé. Tak čau! Aaaa!